Čau. Čau. Představ se nám. Takže ahoj, já jsem Michal Hellebrand, je mi 17 let a driftuju za tým No Risk No Drift a jezdím už 2 roky. Hele, já se zeptám, No Risk No Drift, kdo to vymyslel a co to znamená, jakoby? No Risk No Drift vymyslel můj brácha, který jakoby začínal taky chtěl jezdit, ale zatím se k tomu ještě nějak nedostal. Tak... Myslíš, že se k tomu dostane někdy? Teď právě začal stavět jedno auto, ale to bude ta soutěž, takže... Jo, takhle. V pohodě. A tenhle ten tým váš, tam jsi teda zatím jakoby jenom ty jako jezdec. Zatím jenom já jako jezdec, no. Dobrý, hele, k tomu týmu se asi ještě dostaneme. Já se tě zeptám, řekni nám něco o sobě, nějaký záliby, koníčky, kde bydlíš? Takže bydlím v České Lípě, takže to máme kousek do Sosnoví. Tohle to je super, to je jako super. A... jako začínal jsem na Sosnoví samozřejmě, když je to kousek, že jo, a moje koníčky jsou samozřejmě auta, drifty a to je asi všechno, no. Takže krom těch driftů vlastně a už tomu věnuješ všechno úplně. Jo, vždycky po škole, tak jenom tady jsem prostě a dělám to, no. Hele, říkal jsi, že ti je 17 let, asi nemáš práci, viď? Ne. Takže jsi vlastně úplně pure, prostě jezdíš, zábava, je to super. Začal si před 2 rokama, což vlastně ti bylo 15. To je super, jako když člověk začne takhle mladý. Jaký na to máš ty jako přístup? Mě zajímá jako názor tvůj, jako když jsi vlastně v uvozovkách mladý kluk, jezdíš a vlastně moc toho neřešíš, jako by dalo by se říct, jestli je to tak? No, a jako myslíš jak jako názor? Jakože prostě asi takhle, já si myslím, že čím dřív ty lidi začnou všeobecně jezdit, ať už v okruhy cokoliv, tak prostě jakoby já jsem začal jezdit v okruhy nebo v okruhy drifty, když mi bylo vlastně nějakých 25 let, jo. Takže už jsem byl takový starší, už jsem byl, řeknu, takový vybouřenější. Víš, a mně hrozně přijde, že ty mladí kluci mají takový, jakože nemají úplně ty zábrany, no. Že prostě si to fakt jako užívají na maximum a neřešej to. Jak ty to jako cítíš? Asi, jako, asi to tak je, no. Jestli si to jako uvědomuješ, no, prostě sedneš si do toho auta, jedeš a vůbec na to no jako nepřemýšlíš. Uvědomuji si to, že třeba nechci rozbít to auto, ale jako myslím si, že třeba je jakoby ta rychlost a tak, že nám nevadí ještě. Že prostě třeba jedeme tam rychleji se takhle, no. Jasný, no, to je právě super, že ty mladší... Že jako nemáme ty zábrany ještě jak takový. Říkáš, no, máte rychlý reflexy, všechno se hrozně rychle naučíte a to je super, to je jako máš obrovskou výhodu. Hele, tady tvoje auto, tady to, u kterého stojíš, představíš nám ho? Tak je to BMW E46, je na tom bodykit M3 CSL. To je nějaký lamino? Jo, celý je to lamino, krom teda střechy a pak zbytku kastle. A co? Je tam motor M62B44. To je vlastně 8-válec, co je? 8-válec, mělo by to mít nějakých 300 koní. Kdysi. Když to vyrobili. Hele, ten motor, ukážeš nám ho? Jo, určitě. Máš tam vlastně sériou jednotku, nebo už to běží na nějaký programovatelný? No, sériou. Sériová jednotka. A co se týče toho motoru, jsou tam nějaké úpravy, nebo je to zatím krásný, čistý, sériový 8-válec? Motor sám o sobě je sériový, akorát tam je, co tam dával Matěj, tak nějaká závodní spojka na tom je. Závodní spojka. Nějaký volivý chladič asi, nějaký jako takový ty klasický drobnosti, ale do motoru jako takovýho zásah vlastně není. No, hele Míšo, a kdy to oturbíš? Vole. Oturbit to nechci. Ne, my jsme se bavili s klukama prostě, že vlastně 8-válec ve své době bylo jako to nejvíc, co si mohl mít. Jakože no před, to... před 5, možná díl ještě, že si skoupil 8-válec. Můj jsem to kdysi byl taky mít ten 8-válec. A vždycky jsem si říkal, jo, to je nejvíc. A dneska, když se bavíš s lidma, jako co jako třeba začíná jezdit nebo tak, tak ti řeknu, hele, 8-válec, to je super, ale vlastně se nemáš jakoby kam dál posunout. Já se teď na to asi nebudu ptát, k tomu se dostaneme až na konci vlastně, co ty s tím budeš chystat nebo nebudeš chystat. A tady asi je to všechno vepředu. Jo, ještě mi řekni... Plazení to má vzadu. Jo, tak na to se podíváme vzadu. Ještě mi řekni raidový kit, jaký tam máš. Mabo. Jsi s tím spokojený? Jo. Ale jako Vicefab by se mi líbil taky. Jaký tam máš tlumiče? Max Speeding Rods. A taky spokojený. Ne. Nejsi s tím spokojený. Takže chystáš nějakou změnu, jo. Možná přes zimu. D2 Racing. D2 Racing, jasný. Dobrý, jdem se podívat asi dovnitř, do interiéru.
Hezký čistý interiér. Máš tam nějaký short shift nebo ne? Jo, short shift tam je. Jasně, ručka, klasika. Pak nějaký budíky na teplotu, olej, vody a tlak olej. A tablet tam máš, na co tam máš tablet? Tam je oberečka, rovná. Jo, jo, jo. Jako hraješ Angry Birds. Jo. Hele, co se týče toho zadku teda, koukám, tady máš nasávač na chladič. Jsi říkal, že tam je, jasně, tady máme chladič. Jde to odevřít? Na nákupy dobrý. Na nákupy ideální, jasně. A nějaký tam, počkej, já tam zkusím stačit ten telefon. Jasně, Sahara, jedna, možná dvě, moc to nevidím, je tam tma. Co se týče té zadní nápravy, asi to můžeš zavřít. Je. Co se týče té zadní nápravy, tam máš jaký difrák? 3,25 tam je poměr. Zavářka. Zavařený. Zavařenec. A nějaký štelovatelný ramínka nebo tak, něco jo, tam máš? Štelovatelný ramena tam jsou a ta nápravnice je taky nějak jakože vystužená. Jasný. A máš váhu toho auta? Ne. Nemáš, nevážil jsi. Ale už máme jak zařízenou tu, že to pojedeme zvážit. Pojedete to zvážit. Hele, co se týče tohodle auta, ještě něco zajímavého, co bys nám k němu řekl? Jenom, že se mi, že mi docela sedlo. Sedlo ti, ale jezdíš s tím pěkně jako. Co ty vůbec jezdíš, pro lidi, co tě třeba neznají, co ty vůbec jako jezdíš za kategorie, za skupiny, ty jezdíš i Jimku vlastně, viď? Jo. Tak nám to řekni. Tak v driftu jezdím kategorii Street Plus a v gymkaně jezdím kategorii Pro. A jak jsi na tom dneska? No dneska, letos. Řeknu letos. V kategorii Street Plus jsem zatím o 2 body za vícemistrem a v kategorii Pro jsem teď na 5. místě. Ale takže, taky je to jenom o pár bodů na 3. Takže možná bude i něco celkovýho letos. Jo, když nám nezruší Sosnovu. To se může stát, to se může stát. Hele, tamhle mám ještě jedno autíčko. Řekneš nám něco o něm? Tak to je moje první auto, se kterým jsem začínal jezdit. Před těma dvouma rokama. No, minulou sezónu jsem s ním vlastně ještě jezdil. Jo, jo. A je to moje náhradní vozidlo a trénovací vozidlo. To je vlastně 36, viď? Jo. A motorově? M-pade, B25. Taková ta klasika úplně. Tak kdysi to byla teda klasika, kdysi s ním všichni začínali a dneska už s tím začíná, ale je tam třeba turbo nebo tak. A to bys mohl oturbit tohle. Jenom tak na parádu. Jenom tak, aby se neřeklo. Hele, jak ty ses vůbec k driftu dostal? Já jsem se k driftu dostal vlastně už odmala. Jsme s tátou chodili na závody v Sosnoví a tak. Odmala to je... Odmala už tak jak dlouho třeba? O 3 let. Fakt jo, takže ty to sleduješ takhle dlouho jakoby. Já už jsem vlastně i když začínali drifty nějak, tak už jsme tam se chodili koukat. To je dobrý, právě. Takže to je super. Což mám možná i nějaký fotky ještě. A jakože jsi chodil, že táta chodil, nebo že tebe to jakoby zajímalo, no, nebo? No jakože jeho, ale zároveň pak i mě to začalo zajímat. Tak jsme tam chodili spolu. Jasný. A ten impuls, proč si vlastně si řekl, hele, tak já to zkusím začít jezdit, nebo? To bylo nějak pak, když už jsme... Když začal to ten brácha právě, aha, tak ještě s jedním kamarádem, tak začali taky jezdit. A pak když jsem se svéz už, tak už to bylo jasný, no. Řekl jsi, to musím. Tak jsme pak koupili jedno auto, ale to se prodalo, protože to nebylo bezpečný, bylo celý schnilý pak. Tak pak jsme koupili tadyto, který se přes zimu celý předělalo. A vypadá takhle teď, no. Je to pěkný, máš to i pěkně ty polepy. Řekni nám něco, ty máš to všechno, všechny ty auta, máte to jako pěkný, máte docela dobrý depokredit, bych tak řekl. Řekni nám něco o tom tvým týmu, jaký je složení tvýho týmu, kdo všechno jezdí na ty závody? Můj tým je, jsem já jako jezdec, můj táta jako manažer, pak moje mamka, ségra, ty tam jsou prostě jako fotografky a tak. Pak můj mechanik, lomeno spotr a... Pak brácha, no, s přítelkyní. Takže tým velký, všechno, máš i tady dodávku vlastně v tom polepu, to je super, jako všechno vlastně to vypadá. Vlastně ještě přes zimu vlastně kamion budeme lepit zase do polepu. Jo, super. Hele, přes zimu, co vlastně jakoby máš v plánu přes zimu? Budeš tohleto předělávat, tamhleto turbit, nebo postavíš vlastně něco úplně jinýho? Ne, na příští rok pojedeme asi normálně s tímhle autem. Tohleto, jestli ale... Možná tam dáme to kazdiferák a podvozek jiný. Takže vlastně samosvor, jo. Tu podvozek si říkal tu D2.
Ale to je asi všechno. No. Nějaký běžný servis motoru, přetěsnění, nějaký drobnosti, takže jsi s tím spokojený. Jo. A předpokládám se mi pro příští rok. To nevím ještě. To nevíš, jo? Necítíš uvidíme se na to, jo? Na to jako jo, ale uvidíme podle toho, no. Tak jestli kdyby byly korona prázdniny, no, tak nemá cenu jít do toho, do semi pro. Ale uvidíme podle situace. Je mi to úplně jasný. A co se týče teda těch aut, to jsme si řekli, a chtěli jsme říct ještě něco jiného? Soutěž. No jasně, ale to myslím tašky, jako... Nevím. Hele, takže, co ty si vlastně ještě letos máš plánovat za závod? Letos my jsme chtěli jet na Slovensko na babu teď o víkendu, ale to právě zrušili, takže teď pojedeme už jenom na poslední Sosnovou asi, no. Jestli bude. Jestli teda bude. Jasný. A ty vlastně Brno nejedeš, jo? Ne. To je, no to jako je... kdybych šel do semipro, tak bych asi Brno ještě letos jel. Jo tak, takže vlastně, jasně, takže ty jedeš na ten já titul vlastně. Já si street a pak už můžu jako by sem vypro. Jasně, takže tobě jde o to, aby si v tom streetu byl první. Jo. Pak jsi vlastně jako první celkově, jakoby. No. A pak vlastně můžeš jet tamhle sem vypro v Brně. No tyve, tak to by bylo dobrý, ne? Jo. Tak já ti budu držet palce, ti to vyjde, kámo, to by bylo super, to by bylo super. A my jsme si připravili soutěž, tohle je snad první člověk, který sám o sobě přišel za mnou, že hele, kámo, mám vymyšlenou soutěž. Takže konečně jednou nemusím vymýšlet soutěž, tak pojď, řekni to. Tak soutěž bude, že brácha začal stavět auto, tak napište do komentářů, co to bude za auto a hádejte. A motor ne, protože to se ještě rozhoduje mezi dvěma variantami. Nebo kastly. Takže o kastly, co to bude za kastly. A stačí značka nebo musí být přesný model toho auta? A, tak, no, značka a model. Tak jo, to je ideální. Ačka, jo, v pohodě. Takže... To video nasdílejte, volajkujte, napište to dolů do komentářů a pak vyberem někoho a ten vyhraje, to je docela balíček. Vyhraje sadu vůní. A drift taxi vem, no ono to je jedno v jakém autě. Hele, a co se týče tvých nějakých partnerů, sponzorů, chtěl bys někoho zmínit, někomu poděkovat? No, tak děkuju Plotradu, si nám dodávají tady nářadí, všechno. No, oni mají tady hrozně hezkou dílnu, mně se líbí tady cihličky prostě, ne, fakt je hezká. A mají tady jako pěkně to tady mají vybavený. Pak samozřejmě Petrovi Korbilovi, který nám polepil obě auta. A dodávku vlastně. A Rektoru, který nám od minulého týdne začal dodávat olej do E46. Tak super. A Freshmeny, ještě musí zmínit Freshmeny. Jo, a Freshmeny, a to je bráchy značka, takže... Zpropagujem taky bráchu. Ať se mu to začne prodávat, ať má na ty závody příští sezónu. Takže budete příští rok vlastně dvě auta už v týmu, dva jezdci, jakoby. Příští rok nevím ještě. To dáme, musíš ho vyhecovat. A už je to na rámování. No tak ty jo, to už... Takže jako pak by stačilo tam dát motor a body kit. No a to stihnete přes zimu, ne? Času bude dost. Tady na tom za stolik práce nebude. Tady na tom ne, no. Maximálně tak dílna se bude dělat. Jo, tak to je dobré. Hele, super, já ti moc krát děkuju. Chceš ještě něco vzkázat někomu, někoho pozdravit? Tak zdravím všechny fanoušky a užijte si poslední závody driftu. Budeme se modlit všichni, že ty závody budou. Jo. Hele, já ti moc krát děkuju, držím ti palce, ať dáš ten titul a vidíme se v Brně snad na těch závodech. Čau. Čau.